Rodiče často věří, že pobyt u moře ekzém dítěte vyléčí. Pro děti, které mají ekzém v klidovějším stádiu, je pobyt u moře opravdu vhodný a ekzém se dostane do klidového stádia často i na několik týdnů nebo i měsíců. Kromě slunce se na kůži příznivě uplatňuje i vliv mořské vody a také se uplatňuje dýchání aerosolu u moře a to, že je méně alergenů v okolí dítěte. Dítě vybavíme z domácího prostředí, které často obsahuje roztoče a plísně a není vhodné. Někdy však pobyt u moře nesplní naděje, které do něj rodiče vkládají. Je to především proto, že rodiny odlétají k moři na 7 až 10 dnů a to je velice krátký pobyt. Za tu dobu se kůže nezlepší. Pokud chceme opravdu docílit léčebného efektu, je třeba pobyt u moře alespoň na 3 týdny. Za tu dobu v prvním týdnu léčby se ekzém většinou trochu zhorší, ale dále už probíhá zlepšení.